Tak, v softwaru interaktivní tabule Smartboard jsem vytvořila pomocí nástroje tvary Mandalu. Vložila jsem do každého objektu číslici, protože mandala má sloužit k procvičování rozpoznání číslic. Děti budou pracovat s nástrojem Výplň, takže klepnou na ten kyblíček, vyberou si barvu a třeba podle vašeho zadání označ všechny číslice 2, klepnou na příslušný tvar, kde je dvojka. Potom může přijít k tabuli další dítě, nebo to bude vyplňovat stejný žák a označí jedničky. Vybereme další barvu, třeba číslo 3, a teď pětky budeme vyplňovat. A chybí nám číslo 4, tak třeba modrou barvu. A ve výsledku ta mandalka může vypadat tímto způsobem. Děti můžou samozřejmě stejně pracovat i s pracovním listem, protože to se dá všechno vytisknout a následně vybarvit i na té interaktivní tabuli. Pokud byste chtěli, aby číslice byly vidět, tak tady je připravená již hotová mandala, ze které je patrné, že samozřejmě změnou pořadí lze vytvořit i takovou tu stránku.